Jo. Nazdar lidi, já vás vítám u svého dalšího vstupu. Tady je moje druhá modelka, kterou taky dneska fotím zároveň s Pavlou. Tady tohle je Verča. A Verčo, já se tě chci taky zeptat, proč se mě vůbec fotíš? Tak ahoj lidi, fotím s tebou, že máš nádherné fotky a děláš v celém Evropě jako techniku jediný Invecto. Jako jediný Invecto. A vlastně tady tohle je tvář už Invecto 222, takže tady tahle tvář se možná jednou zapíše do učebnic historie umění. Jo? Tak lidi, dobře si tuhle tvář zapamatujte. Tak lidi, mějte se a já pak na web hodím ty svoje grafiky, co uděláme. Lidi, mějte se, čus. Ahoj.